Sim. Preciso de umas 500 ou um cadastro também. Se tak já si radši dávám fora. Lepší než něco skurvit. Radši pomalu a jistě.
Tomáš, co si bude nastavit, jaký chceš podkres. To jo, a že někde víc si tá někde míní, víš? Tak jestli tu náhodou nebo už je žděno. Jo, už je tady plno žděno. Vrátím ti ho. Jo. Zase ještě pak můžeš svést konflikt, aspoň víš, jak je to pohodlný. Osmička má větší rejt. Já s tím traktorem byl tak spokojený, že... No tak to bylo starý, co to všechno v sobě mělo. No on taky si nejíží takhle rovně. Já. A teďka, jestli to bude volněný, jo. Přesně, co to všechno mělo na tu dobu, tak to je docela zdržel. Jo. Power shift, souvraťový management, krásně odpružená sedačka do všech stran, klimatizace. A to už je před 15 lety, jo? Už před 20, ten vývoj. To je víc. Ty první byly 95, ty nuly právě. No, to je dobrá. A některý traktory to nemají dneska, nebo mají to jako velkou novinku. Jasně, jo, ty jsou, na to koukám, ty jsou cajk.